hlavně kluci, nikam neodcházíme. Počkáme na Vojtíška tady. Otázky na vás se rodiče. Tatínek tady není, to takový... Jaké jméno jste se rozhodli dát svému dítěti? František. Je to spojeno s tím, že to dítě bude křesťansky vedené. Vy jako matřička s tím počítáte, že budete pomáhat na cestě? Chlape, tady, tady. Udělám takhle křížek na čelo. Tak se můžete maminko připojit. Teď už tady pojďme začít znamením své víry, to je ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Pán s vámi, nebo také milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a společenství Svatého Ducha je s vámi se všemi. To je takové zbožné řeči, ale my vlastně i pod tím zbožným nějakým hávem chceme říct, ať je vám tady hezky vše. Ať cítíte ten dotek nebe a vždycky něco moc krásného. Tak to jsem vám teď kluci přál, jo? Aby tady bylo nám spolu hezky. A já teď poprosím o tu knížku. Vyslechněme slova svatého evangelia, která pro nás zapsal určitý svědek té události, a to je svatý Matouš. Je to z 28. kapitoly závěrečná slova Matoušova evangelia. Ježíš přistoupil k 11 apoštolům a řekl jim, je mi dána veškerá moc na nebi i na zemi, jděte tedy ke všem národům
získávejte mi tam učedníky, a že získáte, tak je pokřtěte, a dál je učte zachovávat všechno, co jsem já učil vás. A já budu s vámi po všechny dny až do konce světa. Slyšeli jsme slovo Boží. To, co je mezi tím množstvím 7-800 nařízení, která máme, zákazy, příkazy a podobně, co je tam nejdůležitější? Ježíš mu říká, cituje z 5. knihy Mojžíšovy ze 6. kapitoly, Šéma Izrael. Víte, co to znamená, kluci? Šéma Izrael. Chcete vědět? Šéma je slyš, hebrejsky, a Izrael je národ Izrael. Tak, abych to ještě přeložil pro vás, kluci, které vás se to dneska nejvíc týká, hlavně pro toho malýho dorostence našeho. Já bych vám to říkal, kluci. Taky dopřeju sobě, aby vaše víra postupně vždycky jsme na cestě. Abyste nemuseli chodit do kostela. Víte proč? Abyste tam chtěli chodit. Když jsme zažili na Hosíně, že holky, kluci se těšili vždycky v neděli do kostela, protože měli svoji bohoslužbu slova. Takže to bylo pro ně. Malý stolky, židličky, bavilo je to tam. Těšili se na kamarády, že se setkají zase. Něco takového bych vám všem moc přál. Hlavně tomuhle mladému muži. My už máme požehnanou vodu. A já k ní jenom řeknu slova, která k požehnané vodě patří. Bože, ať se také toto dítě narodí z již požehnané vody. Vždycíte za něj ručí svou vírou a ty její křtem voláš k věčnému životu skrze Krista, našeho Pána. My jsme v kostele, který byl vybrán jako místo, kde se lidé tento rok setkávají do Božího sebenství. Když je Bůh potrat, přijde Božím ruku a zbavuje ho trestu, kterým zasahnu z těch chtů. Věříte v Boha Otce Všemohoucího, stvořitele nebe i země? Věříte v Ježíše Krista, svého jediného Pána našeho, který se narodil z Panny Marie, trpěl pod Ponciem Pilátem, byl ukřižován? Poslední otázka. Chcete, aby váš syn byl v této víře pokřtěný? Tak, chlape, přišla ta chvíle. Budeš teď statečný? Danieli, bej statečný. Pojď dát tady, nakloň hlavu na to, jo? Hodně jí tam nakloň. Tak, a teď tě osvěžíme, jo? Jaký má to druhý jméno? František. Tady jsem nakloň. Danieli, Františku, já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. A je, pošli jsme. Ne, dobrý. Ale ono tam, která se používá tisíciletí. Já ho teď rád použiju pro našeho nového bratra ve víře. Danieli, Františku, Bůh tě vysvobodil z hříchu a dal ti život z vody a z Ducha Svatého a přijal tě do společenství svého lidu. A jako pomazal našeho syna, svého syna, našeho Pána Ježíše Krista, na kněze, proroka a krále, označuje posvátným olejem i tebe, neboť ke Kristu patříš na věky. Bůh tě oblékl v Krista a učinil z tebe nového člověka. Bílé roucho, které od kmotřičky dostáváš, zkus to na ramenu položit, aspoň na chviličku, tak, je znamením této křestní důstojnosti a ať ti tví blízcí kmotřička pomáhají, abys toto křestní nevinnost uchoval do konce svého života, obnovoval ve svátosti smíření, bez povědi, skrze Krista, naše Pána. Světlo Kristovo je zpěv, zvolání před kostelem, když se zapaluje tato svíce o Veliké noci. Všechno je ve tmě. A my pak vstupujeme do kostelů, lidé si zapalují svíce a najednou na sebe vidíme. Při tom druhém zvolání v kostele si lidé zapálí svíčky a je to 50-100 svící, které se rozhoří. Už není tma, je světlo. To je můj milovaný syn, v něm mám zalíbení.
tak pojďme jeho jménem za něho se pomodlit. Ten krásný text Otče náš. Otče náš, jen jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezvejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé království i moc i sláva na věky věků. Amen. Tak ať stále víc prožíváte, zažíváte, že na každém kroku Pán je s vámi. Co si vybereš? Jo. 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 J